Takže čau lidi, vítám vás u nového God of War. Dneska se zahrajeme ten nejnovější díl s jmenovkou Ragnarok. Budeme to hrát na nejtěžší obtížnost a chtěl bych jenom sdělit to, že nevím, jestli bude druhý díl, bude to závěcet na vás, jestli vás to teda bude bavit. A druhá věc je ta, že to budu víc stříhat asi, pravděpodobně. Teda leda, že mě teda překvapí můj editovací software, že se to bude sekat, že to nebudu zvládat to stříhání. Ale pravděpodobně ano, takže neočekávejte takovej ten klasický let's play, ale spíše takovej ten let's play, který se natáčí teď moderněji. Je tam prostě jenom to důležitý. Je tam co nejméně těch prázdných míst. To je můj cíl teda u této hry. Je to první hra vůbec, kterou natáčím tak blízko dnu vydání, protože já se ty hry nemůžu dovolit, já jsem student. A každopádně, jestli to nevíte, streamu na Twitchi a tady ta hra, ten God of Ragnarok, je zakoupený za peníze diváků, takže jako za všechny donaty, co jsem dostal, co si koupil tady to. Už nemám skoro nic teda z těch peněz, ale jsem rád, že aspoň jsem dostal tu příležitost si ten nejnovější God of War zahrát teda tak blízko od dnu vydání, protože ten z roku 2018 jsem hrál, myslím, že až rok potom, co to vyšlo, a to jsem hrál díky kamarádovi, protože kamarád mi to půjčil. A i ta série, kterou jsem natáčel, tak to byla, v podstatě jsem to natáčel na disku, nebo mechanice byl disk toho stejného kamaráda teda. Takže děkuju mu moc a teď děkuju mým divákům, že vůbec to můžu natáčet. Doufám, že vás to bude bavit, doufám, že jste se těšili teda vy, co jste mi dali do hlasování, že byste tu hru chtěli co nejdříve. Všiml jsem si, že skoro polovina, jo, se to postupně zvětšovalo to procento, takže to si moc cením. Hru jsem už hrál samozřejmě na tom streamu, kde jinde, a nedostal jsem se moc daleko, ale co je důležité, hrál jsem to na hard, nehrál jsem to na very hard, a jelikož to můžu stříhat na ten YouTube, tak mi přijde logičtější teď zvolit very hard. Dej mi tuto červenýho, dej mi God of War. Vyžaduje mužské reflexy a strategie. To jsem zvědav. Já jsem viděl hrát pár lidí na streamu teda. God of War obtížnost a musím říct, že ty šmejdi NPC nebo NPC ty mobky, jo. To byly pěkně tuhý. Připomínalo mi to dost teda to, no. Zase God of War 1. Možná God of War 2. God of War 2 na very hard byl pain. To byl hrozný pain. Tak jo, jdeme na to. Boys. Takový výdech. Krát je nějaký smutný prostě. Mně jako přijde, že oni to taky udělali, aby prostě to PS-ku hlavně zvládlo tu grafiku, jako ukázat v té nejlepší formě, ten krát vypadá jako nádherně. A vždycky v cenách to PS-ku hučí jak něco. Teda. Hungry? To je jako kdyby Asterix přinesl jídlo Obelixovi. Mám dost. Jaký starostlivý můj boj. Já budu tak trošičku teď nezvyklý na ty velikánské titulky. Pro vás to bude úžasný, jo? Vy to budete mít jako zmenšený pravděpodobně. Ty vodku, solek. Ale pro mě to je giga, no, gigantické. Jak upřímně, už jsem to hrál na začátek a přijde mi, že ten začátek je lepší než v 2018. V 2018 to bylo takový hodně pozvolný. Je to byla mimochodem mechanika tady té hry, to nebylo jakože jenom kacena. Ta letěla. To je taková kukka, ty vole. Ještě to řve, to je jak kdyby rodila dítě. Dobře, tak, to je karma free. No, no. Taky ten její syn to byl hříšek. Ano, vzal, ne? Jo. Ten je iniciativní.
Kéž bych byl já tak iniciativní do školy. To je snad poprvé za celou sérii, kde se usmála krát, ne? Nebo ne za celou sérii, ale za tu novou. Jakože 2018 plus Ragnarok. Tu a my hrajeme! Finally, let's go! No ty vole, máš velký požadavky nějaký hodně. On je tam vzadu, že? To je vypadá v pohodě, no. To začne chodit a už to nevypadá v pohodě. Zjistil, že to vařila nějaká matka, nebo mimo spíš krat, ty vole. A to není nic vařenýho neštěstí, to je syrový maso. Ta poblíce chtěl, ty jo, jako kdyby to od té matky bylo, od té mé maminky. No tak teď statečně moc nevypadá teda, no. No já nevím, jako jestli je reálně umřel, nebo jenom... Sasi. Jo, on to dělá úplně stejně jako 2018, prostě místo toho, aby tady zažíval trauma, tak chce, aby přišel na jiný myšlenky tenkrát. I don't wanna fight anyone. I just want answers. And if those answers lead to war with Asgard. Maybe that's what mother wanted. You do not know what mother wanted. Jo, no víme velký kůlový stále. Jo, náš old friend. Well, I don't recognize that dour expression anywhere. The wolf is gone. No, gone. Not Fenrir. Yes, he. How's the lad taking it? Not well. Not bitch. Supposed to bury him. Oh, damn it. On se tomu chtěl vyhnout na asikrát, aby ho pořbil on sám, že místo něj. Tve, teď se nám možná bude něco špatného zdát, mám dojem. Buď to teď, nebo někdy příště. Napiju se na tvé zdraví, dokrate, ať je správně, ať je dobré. Shit, to má ženu. U mě by to byl maximálně bubách, kámo. No já se zbudil jenom. Kratos? Bobno, to je teď, jo. Are you joining me? Jak tomu nemůže věřit, ne? Lol. A ta žena je prostě jako mi přijde atraktivnější než ta, která byla v Ascension. Are you ready? Už je atraktivnější, 100%. Takže nice, good job, developeri. You walk as though Emir himself sits atop your shoulders. Shut the fuck up. A nic neví. Very welcome. Brčón. Máme excelentní přezdívku, I guess. We want to help. Don't we? Who is it? Když to je další, jo? Ne, to je jel ten za ním. Ty, já jsem myslel, že to je, jak bude mluvit tomu Jelenovi. To je fucking vlak. To já nemůžu k ní, ty vole. Social distancing, to já můžu jít aspoň jakože... Jo, můžu úplně k němu. Ale jelikož jsme ve snu asi, tak to asi očekávat nebudu. To si hned vzpomněl na začátek 2018, kdy jste museli tahat taky takovou kládu. Co je, vole? Ty chce? What, kde je? Faye gone. Faye! Time is running out, my love. And there is much to do. Mhm. Bruda. Brother? Where is Atreus? Hence my bellowing. He never came back from burying the wolf. It's been some time. Dvo. To bylo hodně nasraný otevření. Takže jsme měli volnost nějakou. Let's go. Tak, no se přičíst možná něco. Tady máme 4 postavíčky a Mimir se nám opěl teď, nově.
Mimir s námi žil od našeho návratu z Jotunheimu. Jen málo koho bych nazval přítelem a ještě méně takových, které bych označil za bratry. Avšak na moudrost a radu nejchytřejšího muže na světě jsem se mohl spolehnout vždy. Je navíc kompaktní a nespotřebovává cenné suroviny. To psal fakt krát, tady to nepsal Atrus. To je zřejmý. Speky a Svana. A není to tak dlouho, co jsme v jezeře 9 zachránili smečku vlků před nézníky. I přes má varování se Atreus rozhodl, že vlky pojmenuje. Když nám tihle dva táhnou sáně, je doprava daleko jednodušší. No tak vidíš, kde to aspoň něco gut, ne? Jo, akorát jim uvadilo, jenom ten jméno, dobré. Fenry, jo, ten umřel teď. Vlk Fenry už nějakou dobu chřadne. Atreovi na tom zvířeti hluboce záleží a není schopen přijmout skutečnost, že umírá. V minulosti bych mu prostě řekl, ať své srdce před tou ztrátou uzavře, ale prošel si už mnoha příkořími. V jeho srdci vidím soucit a jsem hrdý, v jakého muže roste. Musí si ale zachovat soustředěnost, pokud má být připraven na další temné dny, které nás čekají. Pak tam je fej. Noše. Modulko. Je to už příliš dlouho od chvíle, co nás fej opustila. Rozptýlili jsme její popel z nejvyšší hory v Jotunheimu. Je to cesta, kterou si naplánovala, ale na níž nikdo z nás nebyl připraven. S ním o ní a o lehčích časech, kdy nám stačilo být pohromadě. Mou hlavní odpovědností je nyní náš syn, ale i přesto na něm mám pořád spoustu otázek. Je toho tolik, čemu stále nerozumím. V Atreovi vidím její jiskru, což mi pokaždé vykouzlí úsměv na rtech. Když se jej ale snažím vést na jeho cestě, čelím těm samým dotazům. Je soustředění na to, kým se stane. Sice je čím dál obtížnější udržovat s ním blízký vztah, ale jsem vděčný, že prozatím mohu po této cestě kráčet s ním. Ok, takže tady máme Fej a on se tady stěžuje na svého synka v podstatě. Ale hned v zápětí teda je rád, že jako může být s ním. No. Freja, ta svínka. Freja nás i nadále pronásleduje a chce se pomstit za smrt svého syna Baldura. Nechci s ní bojovat. Byla to má přítelkyně, ale pokud to bude nutné, budu se bránit. V poklidné řešení naší situace nevěřím. Ty piču, co? Realista. Baldur, ten je dead, a Magnimody taky dead. Mhm. To jsou důležité informace asi pro to, co se teď stane, že jo, protože jako pokud jste viděli nějaký spoilery, tak víte, co protože to už tam asi jako jsou zmíněný. To je to akci... No nejde to, vole. Jo no, je to nefunkční. Zaláme IT support. Čus. Ženy. Ve zvířecí podobě. Crawled. Jak to víš, vole? Done. Almost every night. To napíču ještě každý den. Bad old days in Greece? No. It feels like Faye is trying to tell me something. Pičo, to bude. Bude jaký nájezd od nich, ne, vole? První fight, boys. Braň se umím ještě. What the fuck, kámo, braň se? Nice, finally. Some good fucking parry. Jo, jako v minulém God of War, oni se můžou měnit, že? Nájezdníci, tady máme nějaké info o nich, docela důležitý dle mého. V současné době žije v divých lesích jen posledních pár lidí. Ti, kdo přežívají, se skrývají na nejteplejších místech, která dokázali najít. Pokud se rozhodli, že v úkrytu žít nechtějí, bojují s chladem tím, že proměnili svou Vilgiu, respektive svého ducha strážného. Tato část jejich duše získává vlastnosti zvířete a umožňuje jim adaptovat se na nelítostné klima Midgardu. V poslední době se poslední nájezdníci v okolí divých lesů zdají být odhodláni nás všechny povraždit. Ochranné kouzlo drží vetřelce na úzdě, ale každá lovecká výprava za jeho hranice má nevyhnutelně za následek střet s jednou nebo dvěma průzkumnými výpravami. Jo, já mám 3x R2 můžu zmáčknout.
Třikrát. Jeden, dva, tři. Jenom je, myslím. To nešlo dříve v God of War 2018, myslím. Třikrát mášnu za sebou. To nejde. Jo, aha, tak proto jsou tak blízko. My jsme stále jako dost blízko, bych řekl. Větší medvěd. To bude asi hlavní cesta, tady to bude vedlejší. I'm so sure of it. Stejně zajímavý, jak kurva dali tomu Kratovi, tak prostě brutální způsob, jak otevřít pitomou truhu. Se pěstí dovnitř. Mě poser. Jo, to je novinka. To nebylo do 18. Tutož to já to nabijem. To není úplně kůles. To teď je zmražený, malinko. Hardwick je hrozně silná, to jo. Kam já jsem něco slyšel? Vol, nechtěl bych. Pojď ke mně, bráško. Jež, zase tady ty kokotiny. Díky, mohl jsem hitnout to vzadu. A dostal jste, kdo? On umřel prostě ve stě. Kdo pak tu jest? Svině Ranget. Jo, tak to bylo dobrý. Nájezdnický průzkumník. Cože? Většina nájezdníků u své Filge dává přednost cíle a hrdosti jelena. Průzkumníci však dávají přednost sově, protože má ostrý zrak a ještě ostřejší drápy. Často tvrdí, že jsou schopni očima midgarských sov opravdu hledět, ale plně se akorát neoprávněně vychloubají. Dávají přednost útokům z dálky a se svými praky jsou naprosto smrtící. Neřekl bych. Jako možná na tady ty obtížnosti. Jo, ještě jsem měl docela dobrý úhel, tyhle. Ono to nikdy vůbec nefunguje. Tyku, dobře, a? Nechtěl bych, bráku. Tak nechtěl. Tak nechtěl dostat odkrát a takovou pecku. Tak, 45 zkušeností. Scouting party. We must have a camp nearby. I know what you're thinking, brother. Smrt z hora. Jo, to je novinka zase. Mně to nepřijde jako smrt, teda jako jo. Já bych ho mohl konečně dodělat to Sekiro, ať vidíte ty krásné animace. To já píču takhle to na... Tak co, ještě něco? Nic, vole. A kibil. To jako přijde mi, že tady ta část toho začátku jako... Jo, je to lepší než 2.18, ale třeba ten kombat, on je tak basic, jo. Když to hrajete přímo po 2.18, tak asi musíte být frustrovaní, jakože nemůžete používat to, co jste používali v minulém díle. To je škoda, no, to je obrovská škoda. Finally. More combat. Bom, bom, bom! Ne, nedokončíš to, milí to. Počkej, to je lepší, to vypadá... To vypadá jakože ináč. Co tam spadlo? Kované železo, dobře. Jsem čekal nějaký banger. Raz, dva, tři. Je spadně dolů. On tam nespadne, ty kolko. Tve, kde jsou ostatní? Lol, jsi smyslel, co? I holýma pěstma to může udělat. Tak ten krat je úplně šílené. Shit, surprise. To je ten druhý grizzly. Meďa beďa. Bude range. Ten má kuma, ty vole, stekená. Jeli kumu do tekina, vole, jako boss fight. Raz, dva, tři. No, velký nemoč. Jež, jsem držel na času, to je zpomalený. Jez, dve. Co děláš, ty vole, grizzly? No, já se to, jo.
Co to myslí to? Dobrý timing. Jo, nás to krásně healuje. Jste za dlouhý string, ty vole. V agresivní jak něco. Ještě jeden, co? Zase. Nic nebude. Mě sedete ten Méďa Béďa. Raz, dva, tři. Ne, nedokončím. Konečně. Fan je, že on ho reálně mohl fakt zabít. ten krát to. Heal, bro. I was so sad. Jo, tomu se asi krát snažil věnout. I remember running. There was a bear charging, and I charged back. Jo, on si vzal jeho podobu nebo co, ne? That had to be a dream. No. Did not do anything. They overcame you. To je prostě jakože naše rage, tam má taky rage. I might have killed you. Ne, asi ty vole. A ti rád, že jsme na začátku hry, kdy jsme slabí as fuck, ty vole. Inaction is also a risk. You taught me that. Stop thinking like a father for a moment and start thinking like a general. No. Bro. Lo, proč tam mám málo životu, vole, jsi mě ubral skoro hovno. Máme tady dokonce konečně nějaký psaníčko o našem synkovi. Atreus od naší cesty do Jotunheimu hodně vyrostl. Trénovali jsme jednu zimu za druhou bez jakýchkoliv letních předělů. Je silnější, schopnější a v bitvě si poradí lépe. Navíc skvěle šplhá. Pokud má ale disciplinovaně zvládat své emoce, ještě se toho musí hodně naučit. Častokrát se marně zabývá myšlenkami na Lokiho a na osud předpovídaný Obry. Ať už pro něj jeho lid nebo jeho matka zamýšleli jakoukoliv budoucnost, já se postarám o jeho bezpečí a připravím jej, dokud mohu. To je dělá, kde by měl umřít tvoje za 5 minut. Ten hledá záminky všude, tyto ten Atreus. Už máme Bujana, takže můžeme použít čtvereček. Teď mi to ubral hovno. Jsem mohl do něj bouchnout pro ní třeba. Zap. Když jim je tak málo životů. Level 2 stejně slabůčka. What of Fenrir? What about him? When he died, you cast a spell. No, I didn't. But I saw light. I don't know what you're talking about. Trick of Fimbulwinter, perhaps. Seen my share. Jak byl to sasy, no. Proto se krát tvářil tak, jak se tvářil, jako. What's with all the blood? You was Atreus. Seriously? Lul vůbec neví. Clueless. Not sure that makes me feel any better. Obuje na piču, no. Asia.
Jo, a tady musíš to. Yes, yes, yes. What can we do? Nothing. Storms are coming. Jo, no. We are almost home. Jdeme do teplička. Co, zase ty vole, na stejném místě? No, no, no. Ty vole, what the fuck? Dobrý, tu hej. Jo, no, někdo po mě, ty vole, tam jde. Kdo, odkud? A, my to můžeme dát spát? Jasně, ještě by mě to hitlo normálně. No, moc jich tady nebylo. Možná dohromady hodně, ale teď ne. Celkově. V jeden moment. Nejhorší je ty vole, když po mně někdo začne něco házet a nevím vodku, to je. To je pain. Nekonečný pain. V jednom jaký hře se ty vole na zrovna nacházím. Hey Svana, you're not scared. You're a brave girl. Good. What the fuck, to jsi říkal i Offendrym, že je brave. A brave boy. He's good with them. No surprise, really. Lichotí tady neustále někomu. As evenings go, that was entirely too eventful. Jo, no. I admit it was a bit like old times there, for a moment. The three of us navigating some hitherto unhappened upon patch of forest. Been a while since you've joined us, if that's what you mean. Co to vím za zbraně? You've seen one deer hunt, you've seen them all. How can you feel tired when you never sleep? There are other kinds of tired, lad. Other kinds of tired? Jo, no, je to pravda. Taky někdy chodím spát hrozně pozdě. Things are always brighter in the morning. True. Musíme poslechnout naši chytrou hlavičku. Oh my god. Není tady to náhodou konec God of War 18, basically. Shit, it is, boys. Ty katy, v té kameře, jak tam bude. Už to máme dneska dost, no. Can I come in? I have meat. Real shit. Find me good company. I'm sure we'll find lots to talk about. I mu řekla, ať připraví nějakou dobrou večeři, ne? No veliký Thor. Ten Havran je symbol Odina, takže tady bude pravděpodobně taky. Ten Havran má fany oko, všichni mají fany oko. Why are you here? You seem like a calm and reasonable person, are you? A calm and reasonable person. If the moment calls for calm. I'd say the moment calls for calm. Yeah. Takže by se sem někdo další snažil dostat ze zdvořilosti? Oh yeah, je to on. Je to The Boy Odin. Zcela zřejmě. Má jedno oko. You know who I am? Ale ten jeho hlas je takový. Back before winter set in, there were some misunderstandings. Now, what you did to his boys. Self-defense. Dying is what we Aesir live for. And let's be honest, they were kind of useless. But Baldur, he had value. He was my best tracker, my closer. Yeah, his mind was gone, sure. But he had his uses and now he's gone because of you. You follow me? You have a debt. You're no fun anymore.
How does peace strike the esteemed, retired god of war? How about we just don't kill each other? How about you stay home, kick up your feet, seek no quarrel with me, and I'll have none. Tokrát vypadá hustě jak svin teď. Of course it means that that one has to stop his search for Tyr. We know what you've been up to. Stop it. Tyr's old ways are dead. He is dead. You understand? And then that's it. Then we're square. Shit, I'll even sweeten the deal. I'll let you keep the prisoner that I know you stole. That's right. Jak se zasmál. Takový chrocht. What have your promises ever been worth? There he is, my old partner in crime. He's lost weight. If he tells you snow is white, he's lying. What kind of wisdom is that? I'll settle your debt with my ex. Keep Freya off your back. Keep your boy safe. No. Takový F na to přemluvit. I've been waiting for this. You're not from here. We got a tradition called blood payments. It means I get a piece of you for what you took from my family. You'll pick it up. To je hodně hustý. Hodně dobrý. That was for Baldur. Now show me this god killer I've heard so much about. You insult me holding back like this. Potřebuji ten healek svině. How were you ever a god of war? Je trošičku těžší než na hard, 100%. A do píči. You know my past. The ghost of Sparta thing. Yeah. Then you know what I'm capable of. Show me. Finally. Dude, what the fuck? Monster inside. Já po něm půjdu asi hned takhle, protože já potřebuji se nějak vyhýlovat. Co ti líbí, co? Co to by stačilo? Sorry about your statue, Tyr, you preachy shit. Stará vojna. If you're not fighting dirty, you're not fighting right. Do píči. To můžu využít. Nice. You should be better than this. Tady mám další. Mrd ho. Was it luck? Did my son die to blind fucking luck? What the? You think you can come here, become a daddy, get a clean slate? That ain't how it works. You're a destroyer, like me. A ty si dělej prdel, ne? I say when we're done.
Okay. I'm not leaving till I see the real. Get up. To jsem předtím, když jsi to viděl poprvé, jak jsi říkal, what the fuck? Mám se nechal nachytat ta znova. Ježiši, pokračuješ ještě, jo? Tak jim házet. Zapomínám, to je string v podstatě pošahanej. Co mě dělá tohle? Uf. Ah. Já prostě si nezvyknu na ten string, jak Tekken zasranej. Proč teda to řekl? Dnesky to přerušuje aspoň. To nepomohlo teda. Clever won't beat me, ha? Ha. Pič. Co to bylo? Kámo, a dost, vole. Potřebuji healy. A do tebe. Sons fell to you. Even this lesser version of you. But I am not my sons. And your boy, Allfather, have plans for him. There he is. There's the god of war. Consider your blood debt paid. He's seeing you. To bylo jako mnohem lepší než Baldur boss fight, jako 100%. To bylo výborné. Kratos, it's Sindri and Brock. That was quite a fight. Can we? Oh, now! Odin is with Atreus. Tak by mě zajímalo, co tady o něm píšou teda. Mezi Thorem a jeho bratrem Baldurem existuje celá řada rozdílů. Baldur bojoval divoce. Jeho motivací bylo působit bolest. Thor je klidnější. Jeho krvavá vášeň pramení z boje samého, nikoli z utrpení, které způsobuje. Plná síla jeho útoku je to nejhorší, s čím jsem se dosud setkal. Kladivo Mjolnir jeho sílu ještě doplňuje. Každá rána je ozvěnou smrti a destrukce, kterou společně páchali. Rozhodl se náš boj ukončit předčasně. Pro nás oba je dobré, že boj netrval až do konce. Jo, souhlasím. Každopádně, dámy a pánové, tady bych dal konec. Podle mě nejlepší způsob, jak to zakončit. Tím nejlepším samozřejmě. Já jsem spokojený. Nemůžel jsem ani jednou. To je zajímavé, když to je na Very Hard, protože když to porovnám s mým 2.18 průchodem, tak tam jsem umřel už. Myslím, že docela blízko začátku. Takže jsem na sebe docela hrdý. Ale bylo to off-house někdy. Díky bohu, že dokážu hrát více chytře než minulý teda průběh.
A pokud se vám video líbilo, dejte určitě like, bude díky tomu větší pravděpodobnost, že bude pokračování. Pokud ne, tak samozřejmě jenom. Dobře. Dejte i ten dislike teda. Ale teda pokud budete chtít vidět ještě více videí ode mě, tak určitě doporučuji odběr, protože když dáte odběr, tak moje videa vám bude YouTube hustit o to více. Dobrá, tak se mějte hezky, užijte si zbytek dne a čau.